vás Richtex a toto je druhý video vylepšování. To první, to nemělo vůbec žádnou cenu vylepšovat, protože nejvíc to letělo 13 nebo 14, myslím. Nějak to pořád rupalo a potom, když to konečně vycházelo, tak pořád 12, 11, 12, takže to bylo úplně na hovno. Teď jsem tady sám, brácha tady není. Tady ten vylepšil, myslím, kuš 19. No, nic. Mám tady pár těch, zase vylepšováku a Bronco Gatě 13, takže doufám, že aspoň teďka to dám plus 17 nebo 18. Kdybych to dal, budu nejšťastnější člověk na světě, normálně. Ne, to ne. Ale byl bych rád, protože do prdele. Jo, dobře. Protože nechci to kupovat ty věci za goldy. To je sice koupit třeba za 180 goldů plus 18, ale když to můžete... plus 15, pěkně. To si nechám zatím. Protože můžu tady 3krát vylepšit a hodím to plus 18. A bude to mít hodně levnější, než když to koupím plus 15, než když to koupím normálně za 180 goldů. Takže to ano. Pojď, podle mě to rupne. Kdybych to neříkal. Já chvilku počkám. S tou 15 chvilku počkám. To fakt nebudu riskovat teďka, protože chci, aby to fakt skočilo plus 18, plus 17. Zatím bych to úplně nechal. Teď to porupalo. Takže to Bronco zatím necháme. Chvilku to. Ale jako set se mi líbí s tím plutem. To je pěkný. Ale Bronco nevím, jestli si mám udělat Google. No tá Bronco, co melu. Čepici. Helmu. Nevím, jestli si mám udělat Google, a nebo tuto. Tady vidíte plus. Bez efektu. Takže to mi můžete poradit, napsat ke komentářu do videa, jaká bude hezčí nebo lepší. A nebo ještě takhle normálně čalenku. Protože mám také jáný ty vlasy, jak by to šlo vidět. Teď bych potřeboval, aby někdo vylepšoval aspoň. Tady to nevím, pořád píše pojď. Nevím proč. Asi mu trochu hrabe. Mu to vlezlo na mozek. Tak. Gatě zatím budeme zkoušet, Bronco necháme. To počká. Když můžete všimnout, tak mám 96 goldů. Nebyl jsem tu přes den, tak 12, tak teď trupe. Nebyl jsem tu přes den, tak jsem prodával nějaký věci na vylepšování. Dal jsem to tam docela takový dražší. A přišel jsem všechny štěstí za 2-2. Všechny vykoupený. Bylo jich tam asi 48. To je docela dobrý. Hele, brácha. Asi dělá obchod. Tady mu napíšem čus. To byl nasranej, protože z té půlky, z těch MKček, si vzal večer, já jsem spal už. A ráno mi říká, že to mám prodat, že to je na hovno, že má se všechno 11. Nebo co vylepšoval, tak to má 11. Že docela hodně na tom prodělal. Tak to ono. Tak teď tam mám asi 770 MKček ještě. Takže by se to mohlo vydařit. Ale potřebuju, aby tady někdo vylepšoval. Kurva. Vůbec nevím, co píšu.
Tak jo, podle mě, když vylepšuje víc lidí, tak máte větší šanci na vylepšování, podle mě. Když vylepšujete sami, tak je to takový, nevím, divný, nevím, no. Pak jsem vám chtěl říct, jestli máte tady na Derionu nebo na Valo, to je jedno. Prostě jestli máte nějaký náhrdelník, ne náhrdelníky, naušky na mága, tak ty koupím rád. Můžou být dražší, třeba do 15 goldů. Jedno. Jak už mám prsteny, náhrdelník taky. Zatím jsem spokojený s tím. Tak jo. Tam napálit. Škoda na vylepšovák, škoda vylepšováku, když to rupne, nebo plus 12, ale musím to zkusit, no, jestli to vychází. To předtím, možná ty dvě věci, no, tak ještě ne. Ještě tady dávají plochy, nesnáším to fakt nesnáším. Ještě házej plošňáky jen tak. Tak cože bychom si zabojovali v tomto videu. Proti někomu. Tesla Luke, jo. Aha. To jsem zvědavý. Jo, asi proti vajcu jde. Už by někdo mohl vylepšovat. Už mě to vážně nebaví čekat. A ještě větší nuda je, když to rupe. To je prostě nejhorší. Tak co? Kolikátka to seš? Var 40 to je. Tak dáme si duel. Nestihneme si dát ani buffy. No, nemáme ani equip. Jo, ten půjde rychle. Vypejt asi seku. Hodím mu zpomalení. Tak jo, jinak musím omračat po druhý. Tak. Zatím. Já. Nervák zase nějakej. Ty vole. Tak už vylepšujte. Už mi to nebaví čekat. Včera jsem docela jako koukal, protože před náma, než jsme šli vylepšovat, tak házeli věci 20, 19. S přehledem a já jsem to jedal ani plus 15, takže jako fakt pěkný. To jsem fakt rád jako no. Vůbec mi to nesralo. Vůbec. To je, nevím, jestli to mám napálit to brnko. Ale to asi ještě ne. To zatím nechám. Radši. Se jeden pokus teda. Tak někdo otravuje na fejsu. Pojď. 14. Zdá se to. Ale jako když brácha vylepšoval PP Prut. Ten Gorský, to nevím, jak se jmenuje. Tak jak to dal ze 14 na 17. Ty vole. Já docela čuměl. Potom nějak porupal na 15, hodil na 17, na 19, na 22, no. Jako. Ježiši. No, ještě lepší. Co to bylo epický. Tok z buny. Ty vole. Vždycky vylepšování. Nejhorší věc. Co může být. Protože hodně rychle se dostanete na 11 a dlouho se zase vyhazuje na plus vejš. To jsem jednou zažil, dával jsem snad equip z 20, jsem se snažil dávat vejš. Na Lukovi. A prostě 3/4 věcí mi porupal na 11. Za jedna věc vyšla na 22. Jinak úplně všechno v pohodě. Vylepšováky levně.
Tak co, někdo vylepšovat, nebo já nevím. Jo, mohli by už jít vylepšovat někdo. Zkusím se gatě. To se mi vůbec nevyplatí asi dávat to brnko, to zatím nechám. Rub, jako vždy. No, moc pěkný. Tyhle, čekajte minutku rychle. Nezavřeli dveře, tyhle, to nesnáším. Tak co? Nikdo nevylepšovat? Si půjdu relok. Zkusím relok. A hodím tam to brnko. Tyhle, hodím tam to brnko. Než to rupne, no. Budu docela nasranej. Ale zítra bych to mohl aspoň hodit. Tak podle mě nevím, jestli pomáhá relok. Podle mě ne. Nebo nevím. Ještě když jim to rupal, tak hodili relok a potom šli vylepšovat. Tak jo no. Tak pojď. Ukaž se, jak umíš vylepšovat kováři. Ukaž se nám. A rup. Jak kdybych to neříkal. Pušte nás úplně na ono. Ty vole. Nesnáším kováře. Ale to je zajebanej, ty vole. To je úplně... Pěkně na hovno. Pěkně na hovno. A pojď, ať to zase rupne. Na 11 nebo na 12. Křach. Na 16. To si nechám. Nebo jo, tak to zkusím teda. Tak pojď. Teda. Pojď. Teď tomu věřím, ale teď fakt tomu věřím. A jestli ne, tak mě to zklame. Fakt mě to zklame. Ty vole. Pojď. Jo, zůstal plus 15. Zůstal plus 15. Zůstal. Vidíte to, zkusit znova? Nevím. Víte co, já to tam zkusím. A přinejhorším to zase rupne. Bude to úplně na hovno. Pojď. To prdele, já jsem to věděl. A pojď, ale na 11 rupne. Jsem to nechal 16, ty vole, jsem se prdel. Kaťky do prdele. 15, a kdybych měl aspoň... Koupím rychle. Šup. Tak, kurva, teď jsem Dobrý. Teď jsem nekoukal na... Co jsem kupoval. To by mě docela podělal, kdybych koupil něco jiného. Pojď. Do prdela se z toho posedu. Ty vole. Jebu na to, vole. No nic, úplně na hovno je to. Jo, tohle video ukončím, protože nemá to cenu. Tohle chvilkama vychází 15, 16, 15. No, my jsme nechali 16. Mé chyba. Tak jo. Potom budu točit další video. No. Tak jo, zatím čus.